Ahoj, já jsem Gergon a vítám vás u dalšího dílu pořadu PJ Craft. Dneska se budeme bavit o boji. Každopádně hned na začátku chci poděkovat lidem, kteří už se přidali jako naši patroni na Patreonu. V podstatě díky nim jsme byli schopni vytvořit už první vlog k dračáku trojce, takže pokud jste ho neviděli, tak na něj mrkněte. A pokud se vás tam přidá víc a víc a víc, tak budeme schopni PJ Craft dělat častěji, kvalitnější a budeme schopni zřejmě zařídit i zajímavější rozhovory. Protože pod minulým dílem se nám do soutěže nashromáždilo. Prostě tam je spousta zajímavých jmen, s kým chcete rozhovor a my bychom hrozně rádi vyspovídali všechny ty lidi, kteří jste tam napsali, takže doufáme, že k tomu budeme mít příležitost a možnost. Takže pokud jste ještě neviděli video budoucnost tohoto kanálu, tak na něj mrkněte, pokud jste ještě na Patreonu nebyli, tak tam zajděte a pokud nemůžete sami přispět, což v pohodě chápu, nic se neděje, tak aspoň třeba to video sdílejte nebo o tom dejte vědět dalším lidem, ať se nám podaří nazbírat dostatečný základ, aby jsme mohli tenhle kanál rozjet na kvalitní, vyšší úrovni. Tak jo, vrhneme se na souboje. Samozřejmě, že boj je celkem standardní součástí většiny her na hrdiny, si myslím. Bez ní se to úplně neobejde. Takže pár věcí, jak dělat, tvořit, jak budovat bojové scény. První věc, kterou bych doporučil každému PJovi, dejte si pozor, aby váš boj nebyl jenom výplní. Co ti mám na mysli? Mám ti na mysli nešvar, který třeba podle mýho názoru se stal ve Strážcích galaxie 2, kdy, spoiler alert, kdy tam na začátku naštvali nějakou partu nějakých zlatých lidiček a pak ve filmu vždycky, když se dlouho žvanilo, tak tam prostě přilítli, byla nějaká bitka, přestřelka, všechno se přesunulo jinam. Pak zase dlouho žvanili a když se dlouho nic zajímavého nedělali, tam zase přilítli tyhle ty zlatý čičmundové, zase tam po sobě chvilku stříleli a tak dále a tak dále. Jo, takže pokud vy máte nějaký zajímavý propracovaný příběh, ta družina chodí, vyjednává, řeší nějaký věci, záhady, okolnosti, všecko možný a vy máte pocit, že už dlouho nebojovali, tak na ně v uličce naběhne nějaký půliční gang, chvilku se to tam jako seřeže, pravděpodobně družina vyhraje a zase pokračuje dál ve svým příběhu. Je to možný, ale je to nouzové řešení a rozhodně ho nedoporučuju. Pokud boj chcete mít jako součást vašeho příběhu, tak by ten příběh měl někam dál posouvat, nějak rozvíjet, měl by být jeho součástí. A nejenom s pestřením, aby se hráči dlouho nenudili vyjednávání. Druhá důležitá věc u soubojů, mít je vyvážený. To je asi největší problém pro, nechci říct pro PJ, ale pro tyhle hry, protože ve chvíli, kdy vám nějaká událost, soubojový systém, něco prostě závisí na hodu kostkou, tak se to těžko dá vyvážit. Protože i když dáte proti sobě dva protivníky úplně stejných hodnot, stejná úroveň, stejný útoční číslo, stejný obranný číslo, tak se může stát, že jeden z nich prostě hodí 3x6 a toho druhého zabije na jednu ránu. A pokud to je hodně vyvážený, tak samozřejmě naopak může stát, že tam jako si budou navzájem ubírat po jednom životu, bum, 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 a 2 hodiny tam prostě do sebe budou tak jako šťoukat, než jeden toho druhého prostě ukydlí, že spadne. Takže vyvážení soubojového systému je problém. Nevím, jestli existují nějaké metody, jak to zařídit, kromě toho, že to budete mít plně jako PJ pod kontrolou, budete ty čísla upravovat. Což rozhodně nedoporučuju, protože potom už to není hra těch hráčů a hra kostek, ale je to o tom, jak si to PJ zmanipuluje. To taky není dobrá cesta. Jediné, co můžu doporučit, je snažit se opravdu vybírat vhodný protivníky pro družinu. Víte, jakým tam máte bojovníky, víte, jakou mají sílu, víte, jaký mají schopnosti, dovednosti, takže jim tam bouchnout adekvátního nepřítele. A ve chvíli, kdy v tom souboji uvidíte, že jste ho podcenili nebo přecenili, tak s tím třeba maličko šoupnout nějak na stranu. Když tam pošlete někoho, kdo má 150 životů a zjistíte, že souboj se hrozně dlouho táhne,
tak tam můžete pobrat životy, ty příšeře, že třeba na začátku měla jenom 100 životů, takže když se dostane k 50, tak už jakoby umírá. Je to varianta, pokud máte moc slabou příšeru, že ji zabijou na 2-3 rány, tak můžete samozřejmě tam nechat naběhnout nějaký posily, nebo něco takového, nebo potom, co umře, tak se znovu zrodí v nějaký nehmotné formě a najednou z ní bude nějaká mnohem silnější a větší bestie, která tu družinu trošku podsuchá. Jo, trochu s tím pracovat, ale ne moc násilně. Jo, ne moc násilně, aby ta družina třeba prvních 20 rán tu bestii vůbec nemohla trefit, protože má prostě vysoký obranný číslo, tak si v půlce souboje řekne PJ, OK, taky snížím číslo na půlku a od té doby najednou družina se každým úderem jí zraní za 20 životů. Jo, takovýhle násilný věci, prosím ne. Prosím ne. To radši tu družinu nechte utíct, nebo to vyřešit nějak jinak. Soubojů zase můžou být různý druhy, může to být duel jeden na jednoho, můžou to být skupiny, brutální družina 8 členů proti 20 goblinům, může to být družina proti nějakému multibossovi, nějakému drakovi, mantikořevi, mdoupěti, prostě družina proti jednomu velkému, nebo zas naopak, to může být 5členná družina proti 30 goblinům a potřebují vymlátit jejich tábor, nějakou základnu nebo něco takového. Ty souboje můžou být drobný půdky, drobný malý bitvičky, to znamená třeba družina prochází pod zemím a za každým rohem v každé místnosti potká 2-3 nepřátelé, tak je celkem jako jednoduše umlátěj, myslejí si, že jsou v pohodě, ale jak procházejí tím podzemím, tak spotřebovávají magii, spotřebovávají léčivý lektvary a získají, že když se dostávají ke konci, tak už jim toho moc nezbývá. Už jsou jako v koncích se silama a třeba nemají čas si odpočnout, načerpat síly, vytvořit nový lektvary. Jo, takže takhle postupně je prostě zbavovat jejich možností, nebo naopak to může být obrovská bitva. Naběhnou prostě do místnosti, kde je 30 temných kněží, který prováděli nějaký rituál. Každý má sice jenom nůž, ale jich tam brutálně moc a když do každého hrdiny, který má v nemečem, jich 5 prostě bodne po 2 životech, tak ho taky můžou umlátit k smrti. Variant je spousta. Neříkám, který jsou lepší, neříkám, který jsou horší, to, co říkám, je střídejte to. Aby to jednou bylo tak, po druhý jinak, aby to nebylo nudný. Aby nebylo pořád prostě bitka proti hromadě nepřátel. Aby tam jednou měli nabušenýho bose, jindy celou skupinu, jednou aby se utáhlo celým dobrodružstvím, jindy aby to byla finální bitka prostě na konci, střídat, ať je to pestrý. Nebojte se upravovat hodnoty i vzhled všech příšer, který najdete v bestiáři. Teď nemám na mysli přímo v souboji, když zjistíte, že je moc silná nebo moc slabá ta bestie, ale už předem. Například víte, že družina půjde do podzemí a je tam tlupa nějakých koboldů. A ta družina už proti koboldům bojovala a už třeba vědí zhruba, jaký mají zbraně a co zvládnou, co nezvládnou, kolik mají zhruba životů, vědí hráči. Takové věci prostě časem ten člověk zjistí. Tak se nebojte udělat tam prostě elitní jednotku koboldů. Ten temný mák, co v tom podzemí tam ty koboldy má jako svoje poskoky, tak je očaroval, že mají nějakou imunitu proti fyzickému útoku a musíte je zabít, nebo družina je musí zabít kouzlama. Nebo je posílil, nebo je nemusel posílit magicky. Mohl je tam trénovat a ty koboldi každý ráno vyjeli 100 kliků a 100 sedlehů. Prostě jsou z nich koboldí kulturisti a jsou prostě nabušený bestie, uplátovaný, železný, bodáky z nich trčejí všude možně. Jo. Nebojte se upgradeovat, cokoliv. Jo. Ty příšery, které najdete v bestiáři, tak nejsou dogmatický, že tak musí být a musí tak vypadat. Jsou to doporučené hodnoty a jsou to návrhy. Pracujte s nima. Věřte mi, že ta družina, když naběhne do místnosti, kde bude parta koboldů, který v životě neviděli, tak to pro ně bude zpestření, bude to pro ně mnohem zajímavější a bude to pro ně pecka, něco novýho. V soubojích se nebojte využívat prostředí. I hráči, i CPčka, nebo ty nepřátelé, proti kterým bojujou. To znamená používat všechno, co tam v té místnosti je. Protože když postavíte nádhernou místnost se vším možným, budou sloupy a oltář, a bude to nějaká katedrála vyzdobená, ale celý souboj je o tom, že tam prostě na dlažbě do sebe mlátí mečema. Tak je to to samé, jako že sebe mlátí mečema někde venku na ulici. Ale když tam dáte trosky, zříceninu,
a oni budou moc válečník, bude moc nějaký brutální balván a prostě hodit ho po těch druhých. Když tam budou hořet pochodně, když tam budou lampy s olejem a oni prostě budou moc rozlejt ten olej po zemi, zapálit ho, udělat třeba ohnivou stěnu, aby ty nepřátelé k ním nemohli, nebo naopak, aby nemohli zdrhnout. Když budou používat všechno, co tam je, budou tam nějaký železný mříže popadaný, tak oni to seberou tu železnou tyč a budou ji používat jako kopí. Když tam bude nějaký povoz na tržišti, který oni naloží něčím těžkým, nějakýma bednama a strčej ho z ulice dolů proti přicházejícím skřetům. Prostě cokoliv, co tam je, tak ať to používá. Ale i družina, ale i ty nepřátelé. Nebojte se, že ty skřeti nemusí mít jenom v ruce tu svoji šavličku. Můžou tam kolem mít nějaký prkna, klády, cokoliv a můžou to na ně taky svalit. Jo, používat prostředí. Čím zajímavější to prostředí uděláte, tím víc možností budou mít. Nejde jen o věci a předměty. Může tam být tryskající pára ze země. Nějaká jeskyně, vždycky něco vystřelí. A třeba tam vždycky chviličku zabublá, než to vystřelí. Tak nějaký bojovník tam toho skřeta zatlačí až na to konkrétní políčko a skřet najednou zjistí, že by vystříkla ze země horká pára, která ho opařila. A v tu chvíli ten hráč ho může zabít prostě jedním bodnutím. Může tam být tekoucí láva, že se nebudou navzájem zabíjet, ale prostě skopnou toho druhého do ty řeky, ty horký lávy. Může tam být kapající kyselina ze stropu do nějakých jezírek a budou se muset vyhejbat těm jezírkům, nebo naopak zase vezmou nějaký něco, nevím co momentálně, ký, nebo tím mečem nebo něčím prostě a plácnou do toho jezírka ty kyseliny a vycáknou tu kyselinu na nepřítele. Nepřítel je popálený od kyseliny a oni ho provodnou pešek, rozežerem to i ten meč, válečník přijde o nějakou zbraň nebo o něco prostě a zase dál už si musí poradit nějak jinak. Svůj největší, nejnabušenější meč je znehodnocený, má znehodnocený, tak dál už bude bojovat jenom líkama nebo něčím takovým. Dál můžete ty souboje oživit třeba tím, že družině utíká čas. Oni nemůžou tady prostě mydlit do těch borců, který jim brání k další cestě 20, 30, 40 kol. Padá někde nějaká brána, prostě klesá, nebo padací most klesá, nebo se zvedá, nebo někde je člověk, který ho mají zachránit a ta místnost se pomalu plní vodou, nebo tam klesá strop, nebo stěny se přibližují k sobě a ta družina prostě má 10 kol, aby prorazila skrz ty nepřátele a dostala se pryč. Dostaňte je trošku pod tlak. Může tam být někdo nevinný v ty bitce. Může tam být nějaký rukojmí, může tam být něco, musí na něj dávat pozor. Nemůžu tam jen tak prostě mágové poslat obrovský fireboly a plameny proti nepřátelům. Protože tam někdo je, koho oni musí zachránit. Dodejte tomu něco navíc, aby to nebyl jenom souboj, porazíte je, neporazíte je. Teďka jde se dál. Nezapomeňte, že i ty nepřátelé, teďka nemůžu říct, jsou lidi, protože většinou to lidi nejsou, ale jsou to nějaký humanoidní, inteligentní bytosti, dejme tomu. Pokud jsou, samozřejmě pokud to je obří slimák, nebo slis, nebo nějaká bestie, tak to neplatí. Ale pokud to jsou humanoidní, inteligentní potvory, nějaký skřetí, koboldi, goblini, obři, cokoliv, tak můžou i jednat. Ne, že prostě jdou a mlátí, dokud ta družina nevychcípá, nebo dokud oni nevychcípají. Oni se můžou bát, můžou začít utíkat, můžou se ukrývat někde. Neútočí všichni, schovají se za nějaký povozy a tam teď budou házet kameny. Můžou začít prosit o milost. V prostřed bitky najednou prostě skřetí zahodí zbraně, ruce za hlavu, začnou škemrat, aby je družina ušetřila. Můžou jim nabízet, že je provedou tou jeskyní zase dál, že jim prozradí, kde jsou nějaký pasti. Můžou dělat všechno možný. Tak je nenechte jenom jako maso na porážku, aby družina měla do čeho bodat. Důležitá věc, družina nemusí vyhrát každý souboj. Nechte i družinu. Utíkat, schovávat se, škemrat o milost, cokoliv. Když těch druhej bude přesila, tak to družina prostě musí vyřešit jinak. A nebo tam mohl umřít do posledního bojovníka, pokud chtějí. To už je jejich volba. Ale nestavte všechny souboje tak, aby družina vyhrála a mohla pokračovat v tom příběhu. Spousta soubojů se vyhrát nedá, nebo neměla by se dát vyhrát. A ta družina se tomu musí přizpůsobit. Nemůžou tím procházet tak, že všechny pobijou a jdou dál. Nezapomeňte, že každý souboj by taky měl mít nějaký důsledky.
Mám tím na mysli, že družina samozřejmě může být zraněná, může přijít o nějaký zdroje, můžou krvácet, můžou prostě být otrávený, můžou být očarovaný nějakým kouzlem, jasně. To je celkem logický, to se prostě v tom průběhu stane. Ale ty souboje mají následky i na okolí. Ty souboje mají následky ve městě. Pokud se družina s někým pobije v hospodě, tak další členové toho gengu se jim můžou chtít pomstit. Můžou je pronásledovat, můžou po nich jít strážní, když družina vyvolala souboj. Můžou na ně být vydraný zatýkače, můžou si ty nestvůry pamatovat a když se s nima setkají příště, tak prostě už vědí, s kým bojují a ty příšery se na ně připravějí. Oni zaútočí na nějakou grupu bestií, pobijou je, pár bestií uteče a vědí, že mají mága, tak si pořídějí nakoupit někde nějaký amulety proti magii a na tu družinu vlítnou znova, už připravený na ně. Jo, nechte, aby to mělo nějaký logický důsledky, protože má. Nemůže to být jenom jeden úsek dobrodružství, prostě bitka a pak už se na ní zapomene. Ne, ne, na bitky se nezapomíná. Každou bitvu, každý boj, každý souboj, který chystáte, tak mějte vymyšlený způsob, jak se to dá udělat bez toho boje. Tím mám na mysli, že vždycky se dá bojovat. Někoho zabít a jede se dál, ale taky se dá vyjednávat, taky se dá proplížit kolem ty hlídky. Nemusíte jí zabít, ta družina je to může obejít jinudy, může tam být nějaký zadní vchod, můžou použít nějakou magii. Pokud je to nějaký hlavní boss, který ho musí zabít, tak ho nemusí s ním bojovat, můžou na něj schodit strop v tom hradu, že nahoře odpálí nějaký sudy s něčím a propadne se lavina kamení. Můžou otrávit jídlo a zabít ho tímhle způsobem. Jo, můžou někoho podplatit, nějakého nájemného vraha, který ho zabije za ně. Prostě je tuna různých možností, jak se dá vyřešit jinak, než že družina jde a bojuje. Samozřejmě, že družina si většinou vybere ten souboj jako možnost, ale nesmí to být jediná možnost. Vždycky se to dá udělat jinak. Dá. Já si myslím, že dobrý dobrodružství by se dalo odehrát i se slabým mágem s dýkou. I kdyby měl projít podzemí plný nepřátel a zabít draka, tak mák na první úrovni s dýkou by měl být schopnej to nějakým způsobem vyřešit. Ať už by se plížil okolo, ať už by to řešil jakkoliv, ať už by někde ve městě otrávil sudy s vínem, který by nechal ležet před jeskyní a počkal by, až ty nepřátelé si jich všimnou a napijou se a půlka z nich se otráví, to je jedno, ale mělo by to nějak jít. Nemůže být jediným způsobem jít a zabít. Dobrá, máme tady soutěž. Minule jsem se vás ptal, jak už jsem říkal, nějaký osobnosti, se kterými byste chtěli mít rozhovor. Posílal jsem je samozřejmě o fantasy obchod čet vaše scénáře, ne, komentáře. Fantasy obchod čet vaše komentáře. Vybrali jsme pár osobností, které budou takový top, se kterými začneme, který oslovíme a domluvíme se na nějakém rozhovoru. A když jsme přemýšleli, jak vybrat vítěze, tak z fantasy obchodu přišli s nápadem, že bychom vybrali lidi, který jako první napsali člověka, který se tam objevil nejčastěji. Je to trošku složitější, takže jsme vybrali ty jména, který se tam hodně opakovali a z těch lidí, který se tam hodně opakovali, tak ty komentáře, které je zmínili jako první, jsme vybrali jako vítěze. Nevím, jestli mě chápete, já nevím, jak to líp vysvědlit. Prostě mám tři jména a tyhle lidi vyhráli. Vyhráli, jak jsem minule ukazoval, tyhle krásné náramky. PJ Craftový z fantasy obchodu. Takže a kromě toho ještě, teď si nejsem jistý, jestli 10 nebo 15%, ale myslím, že 15% slevu na nákup ve fantasy obchodu. A ty jména jsou Skellman, Vít Červenka a Whisky Impressions. Nejsem si jistý, jak se vyslovuje, ale každopádně někdo z whisky. Takže tyhle tři lidi vyhrávají tyhle tři náramky a slevu. Takže na naši e-mailovou adresu prosím napište, kam vám to máme poslat. No a další kolo soutěže
bude opět o tyhle krásné náramky. Chystáme už zase něco novýho. Myslím, že tam jsou v plánu nějaký kožený záložky s logem PJ Craftu. Nicméně příště se ještě hraje o tyhle náramky. A soutěžní otázka bude, nevím jestli jednoduchá, ale určitě nesložitá. Momentálně, pokud vím, tak nám tu vznikají dva nový herní systémy. Jeskyně a draci a dračí hlídka. A já po vás chci, abyste si našli webové stránky, facebookové stránky obou dvou těch her a abyste mi do komentářů napsali, která ta hra vás zaujme, naláká víc, co se vám na tom víc líbí, co se vám na tom nelíbí, prostě nějakým způsobem zhodnotit. Tyhle mají lepší tohle, tyhle mají lepší tohle, nebo absolutně mě nadchlo tohle, protože toto a to, absolutně mě nenadchlo tohle, protože se mi nelíbí tohle, tohle, tohle. Jo? Oba dva systémy bych chtěl, abyste nám zhodnotili, řekli, co se vám líbí, co se vám nelíbí. No a to je pro dnešek všechno. Takže zajděte na Patreon, díky tomu můžeme točit PJ Craft, díky tomu můžeme točit vlogy k Dračáku Trojice a díky tomu začneme točit vlogy k Dark Knightu. A uvidíme se zase příště.